Co když se vědecké poznatky o trakční terapii penisu skrývaly na očích po celá desetiletí, ne v trendech mužského zdraví, ale ve skutečné lékařské praxi? Tady je pravda. Tohle není humbuk, je to založeno na tkáňové expanzi, lékařské technice, kterou chirurgové používají od 50. let k pěstování nové kůže a měkkých tkání. Tento proces se nazývá mechanotransdukce, při němž buňky reagují na kontrolované napětí vyvoláním růstu. To zahrnuje dělení buněk, tvorbu kolagenu a tvorbu nové tkáně. Vaše tělo se jen tak nenatáhne a nevrátí se zpět. Při stálém napětí tkáň prochází trvalou změnou, procesem známým jako plastická deformace. Stejný princip se již používá v rekonstrukční medicíně pro léčbu popálenin, opravu jizev a dokonce i pooperační rekonvalescenci. Penilní trakční terapie jednoduše využívá tuto osvědčenou vědu s pomocí neinvazivního externího zařízení. Klinické studie ukazují měřitelné přírůstky, typicky kolem 1,3 až 2 a více centimetrů při důsledném používání. A právě zde přichází na řadu Size Genetics, systém navržený přesně podle těchto lékařských principů. Jestliže hledáš něco skutečného, neřiď se jen propagandou, řiď se vědeckými poznatky. Když už mluvíme o bezpečnosti, tak tohle není něco, co bys